Tak pojďme zpátky. Já jsem zase přístup, na a... přístup na první dnešní keš se poněkud komplikuje. Láďa nám zůstala vyset na koulích. No. No měl by si vlézt tady a až slezem trošku do díry. Láďa jde běžkovat do díry a X-Spider jde na nakup do Hypernovy. Už, choď, choď. Co to tam je za krtka, co tam ucpal ten škůl? Jo, někde tu ztratil spoustu knoplíků. Tady v těch dňurách jsou nějací mravenci. Už několikátou minutu, možná hodinu, se plazíme špatnou chodbou. Láďa už nemluví, takže ne, kecej. Co? Loguje. Lezu. Můžeš. Počkej, já tě obejdu, nebo... Můžeš, ne, chvíli. Jo, to je ten nakup z Hypernovy. To jsou mi její pitlí. To jsou ty bagety. No, to se... To je cesta stále do útrop země, to ještě bude srná potom z útrop země ven. Tady to pěkně pokračuje dále. Já jsem to tu trochu vytřel. Já jsem říkal, že musím do cíle, dobře jsem to vytřel. Jo. Po úspěšném nálezu keše a složitém návratu vidíme konečně denní světlo. Ten modrý matuško, on musí být nahoře, ten modrý matušek. Hej, to nepí... Když ten se dáš tady táhnu, tak ho použijem. Jo, pojď. To je uvázaný, že se dá, jo, po jedným, že? Aha. Musíš si vzít džuma. Jdeš nebo nejdeš? Tak pojď. Polez, než mi dojde baterka. Tak vylez z druhé džurky. Já, ty máš všechno rychlovky, to je úplně super. I tady ta keška byla naprosto bezvadná. Teď už tam byl, ne? Tam se přehodil ano jenom přes tu trubku a dole to zavažeš na zabradlí. To jsou ty mosty, ne? Si nepamatuju. Starý. No, ale tak nějak jak ty. Dzień dobry. Chłopacy z górnicy. Z Kurwinej. Zapomnij mnie zapsat. Druhý den ráno vyrážíme kam jinam než na pětkové keše. Tam někde je Láďa ve vzduchu. A už ho vidím tady. Jedna. Už jeď. Jo, jo. Moc parádní pětkové lezení. Naopak. Naopak.